hlediska jezero za valem rok 2020 z 2. do 10. října. Ráno jsme po 9. hodině vylosovali na 7 štontů, si sedlo 7 týmů po 3. Teď mají přípravy a za 3/4 hodiny začínají. Tak jsem zvědavej, jak budou spokojeni. Hned tady po tom vstupu dám dohromady, kdo sedí na jakým štontu, abyste věděli, komu fandit. Sektoru číslo 5 zaznamenali během odpoledne 2 úlovky kapra 10,7 a 7,7, takže karty bezděčňáci se ujímá k 19. hodině páteční vedení. Tak na jezeru za valem 2020. Sobota 7:30 ráno. Týmy přes noc nachytali, takže půjdu připravit výsledky. Přišlo se i kromě kapru pár jiných ryb. Chytce jeden amur přes 8 kg a krásná štíka, která se teda neboduje, ale ta měla taky přes metr. Takže noc se povedla, bylo hezký počasí, bylo celou noc skoro vidět, protože svítil měsíc a zima taky nebyla. Takže jdu připravit výsledky a uvidíme, jestli mě odvolá nějaký tým, co nejdřív si myslím, nějakým uvážím. Můžete něco zkázat soupeřům a nebo domů? Ne, nic. Nic. Přijde náma ještě. Jo. Dobrý. Jak to bere? Já voda, vole. A když zalosne 66, tak prostě, vole. Musíš se snažit, musíš furt do toho dupat, vole, dupat, vole, dupat, krmit hlavně, jak nekrmit, tak to zkusit. Můžete něco vzkázat domů? Dobrý zase, vole, dobrý den. Já vody. Jo. Jedeme dál. Harfo půl toho, vole, takže pouštím hlavu nejlepší. Dětka, vole, dětka, ty dětka. Příprava na noc. Můžete něco vzkázat soupeřům a nebo domů? Ne, nic. Nic? Hlavičku tam. Já musím hlavičku doprava. Pepík, Pepík, Pepík. Hoši se do toho pustili. A ještě přijde 15. Ještě přijde, jo? Jo, jo. Pepík, Pepík, Pepík. Sponzorovi, Honzou Karpu děkujeme a doufám, že příští rok a tobě, Franto, taky děkujeme. Můžete něco vzkázat? Děkujeme za závod. Ty mi tak vidíme, že